Stručná historie času od velkého třesku k černým dírám. Stephen Hawking, 20. října 1987. Čte Filip Švarc. Procházíme svými životy, aniž bychom porozuměli mnoha důležitým věcem tohoto světa. Málo svých myšlenek věnujeme slunečním paprskům, které nám život umožňují, přitažlivosti, jež nás poutá k zemi, nebo atomům, z nich jsme sestaveni a na jejich stálosti závisí naše bytí. Pohlédneme-li na oblohu, spatříme velké množství hvězd, které jsou vlastně vzdálenými slunci. Pouze hrstka nás tráví čas v údivu nad tím, proč je příroda taková, jaká je. Odkud se vzal vesmír? Zda tady byl odjakživa? Zda se jednou obrátí tok času a následky budou předcházet příčinám? Jsou dokonce děti, které touží poznat, jak vypadá černá díra. Co je nejmenším kouskem hmoty? Proč si pamatujeme minulost a ne budoucnost? Proč byl-li dříve všude chaos, je dnes kolem nás, alespoň zdánlivě, pořádek? A proč vesmír je? Naše soudobé poznatky o pohybu těles vycházejí z myšlenek Galileových a Newtonových. Všem je jistě zřejmý následující příklad ze současnosti. Čím silnější motor pohání automobil, tím většího zrychlení docílí. Pro určitý typ motoru však bude zrychlení tolikrát menší, kolikrát je vůz těžší. Zrychlení je tím menší, čím větší je množství hmoty, neboli hmotnost tělesa. Kromě pohybových zákonů objevil Newton také zákon gravitační. Podle něho je každé těleso přitahováno všemi okolními tělesy silami úměrnými jejich hmotnostem. Neporušený šálek na stole představuje vysoce uspořádaný stav, ale když leží rozlámaný na zemi, je to stav neuspořádaný. Aristoteles se domníval, že celá země je ve stavu klidu. Naproti tomu podle Newtonovy teorie takový klidový stav neexistuje. Jestliže si na okamžik odmyslíme zemskou rotaci a oběh kolem slunce, můžeme říci, že země je v klidu a jedoucí vlak se po ní pohybuje k severu. Ale také lze říci, že vlak stojí a země se pohybuje 100km rychlostí jižním směrem. Vykonáme-li různé pokusy s pohybujícími se objekty, zjistíme, že matematická podoba Newtonových zákonů je stejná jak na povrchu země, tak i ve vlaku. Zahrajeme-li si ku příkladu během jízdy ping-pong, bude se míček pohybovat po stejných drahách jako na stole stojícím vedle trati. Není možné rozhodnout, zda je to vlak či země, co se pohybuje. Náš pingpongový míček, který poskočí nahoru a dolů na stole ve vlaku, se dotkne povrchu stolu, viděno pozorovatelem stojícím u trati, v místech vzdálených od sebe několik desítek metrů, protože se vlak i se stolem mezi jednotlivými dopady míče posunul. Proto není možné určit absolutní polohu v prostoru. Rozmístění událostí a vzdálenosti mezi nimi se pro různé pozorovatele liší a není důvodu některého z nich upřednostňovat. Pozorovateli nacházejícímu se ve velké výšce se zdá, že události dole trvají delší dobu. Tento jev byl testován s pomocí dvojice vysoce přesných hodin umístěných v přízemí a na vrcholu jedné vodárenské věže. Hodiny položené dole šly pomaleji, přesně v souhlase s obecnou teorií relativity. Maxwellovy rovnice předpovídají, že se prostorem mohou šířit určité poruchy spojeného elektromagnetického pole, podobné vlnkám na hladině rybníku. Rovnice také ukazují, že rychlost pohybu těchto vln je neměnná. Světlo se šíří jako vlnky utíkající po zčeřené hladině rybníka od místa, kde do vody spadl kámen. Vlnky tvoří na hladině kruhy, které se s časem postupně zvětšují. K roku 1905 ukázal Albert Einstein, do té doby v celku neznámý zaměstnanec švýcarského patentového úřadu, že zavádění éteru není nezbytné, pokud se vzdáme myšlenky absolutního času. Všichni pozorovatelé naměří ve vzduchoprázdnu stejnou rychlost světla, nezávisle na svém vlastním pohybu. Z této nesložité myšlenky lze matematickou cestou odvodit pozoruhodné důsledky. Snad nejproslulejším z nich je ekvivalence hmoty a energie, vyjádřená slavnou Einsteinovou rovnicí E rovná se mc na druhou. Aristoteles se domníval, že všechna hmota ve vesmíru je stvořena ze 4 základních prvků: země, vzduchu, ohně a vody. Ty měly být podrobeny 2 silám.
přitažlivosti, náchylnosti Země a vody padat dolů a vznášivosti, tendenci vzduchu a ohně stoupat vzhůru. Dělení vesmíru na hmotu a síly se užívá dodnes. Edwin Hubble publikoval vzdálenosti 9 různých galaxií. Dnes víme, že naše dalekohledy jsou schopny zachytit světlo od 100 miliard galaxií, z nichž každá obsahuje 100 miliardy hvězd. Hvězdy soustředěné do spirálních ramen obíhají kolem středu galaxie přibližně jednou za několik stovek milionů let. Slunce je běžnou žlutou hvězdou průměrné velikosti, zářící poblíž vnitřního okraje jednoho ze spirálních ramen. Newton zjistil, že sluneční světlo se při průchodu skleněným hranolem rozkládá do svých barevných složek a vytváří tak duhu neboli spektrum. Závislost pozorované frekvence na rychlosti zdroje, Dopplerův jev, známe z každodenní zkušenosti. Poslechněte si automobil, který projíždí po silnici kolem vás. Když se vůz přibližuje, zvuk jeho motoru je vyšší, což odpovídá vyšší frekvenci zvukových vln. A jakmile projede a začne se vzdalovat, tón znatelně poklesne. Policie využívá Dopplerova jevu k určení rychlosti vozů pomocí přístroje, který měří frekvenci pulzů rádiového záření vyslaných radarem a odražených od jedoucího automobilu zpět. Ve Friedmanových modelech se galaxie od sebe vzdalují. Situaci si můžeme připodobnit k povrchu míče se spoustou skvrnek, který postupně nafukujeme. Jak se míč zvětšuje, vzdálenost mezi puntíky vzrůstá, avšak o žádném nelze tvrdit, že by se nacházel v centru rozpínání. Čím jsou skvrny od sebe vzdálenější, tím rychleji se od sebe vzdalují. Černé díry nejsou úplně černé. Během vývoje mohou vznikat singularity černých děr, když skolabují ohraničené oblasti vesmíru, jako jsou například hvězdy. Jakákoliv hmota, která spadne do černé díry, v singularitě zanikne a zůstane pouze její gravitační vliv. Dosud jsme se nezabývali možnou existencí prvotních černých děr, které mohly vzniknout kolapsem zhuštěnin hmoty v raných stádiích vývoje vesmíru. Jejich hmotnost by měla být podstatně menší. V důsledku toho by měly mít mnohem vyšší teplotu a měly by vysílat mnoho záření. Takové zářící díry si stěží zaslouží přívlastek černé, když vydávají energii výkonem desítek tisíc megawatů. Jediná černá díra by mohla nahradit 10 velkých elektráren, kdybychom ji ovšem dokázali zkrotit. A to by bylo velmi obtížné. Vždyť by měla hmotnost hory stlačené na méně než miliontinu centimetru do rozměru atomárního jádra. Je-li vesmír v skutku prostorově nekonečný, nebo existuje-li vesmírů nekonečně mnoho, nelze vyloučit, že některé rozsáhlé oblasti prostoročasu se přece jenom začaly vyvíjet velmi rovnoměrně. Takové chování mi připomíná pověstnou tlupu opic bušících do psacího stroje. Skoro všechno, co napíší, budou nesmysly, ale čas od času pouhou náhodou stvoří některý ze Shakespearových sonetů. Podobně jako bubliny páry obklopené vroucí vodou, měly podle Gutovy hypotézy vznikat bubliny nové fáze vesmíru s narušenou symetrií. Potíž, na níž jsme já a i jiní záhy upozornili, byla v tom, že vesmír se v Gutově modelu rozpínal příliš rychle. Odpověděl jsem, že je v něm zmíněný nedostatek s rozměrem bublin větším než vesmír, avšak že základní myšlenka pomalého narušení symetrie je vynikající. Nacházíme se v úžasném světě. Hledáme smysl věcí, které nás obklopují a ptáme se, co je podstatou vesmíru. Jaké místo nám v něm přísluší? Proč je vesmír takový, jaký je? Kdo jsme? Einstein kdysi položil otázku. Kolik volnosti měl Bůh při tvorbě vesmíru? Pokud je předpoklad o neexistenci hranice pravdivý, neměl ve volbě počátečních podmínek žádnou svobodu. Mohl být pouze autorem zákonů, kterými se vesmír řídí. Ani to však nemusí znamenat příliš velkou volnost. Možná existuje pouze jedna nebo několik málo úplných sjednocených teorií, snad je to některá ze strunových teorií, které v sobě neskrývají žádné protiklady a připouštějí existenci tak složitých struktur, jako jsme my. I v případě, že pouze jediná teorie bude popsat přírodu, stále je to jen soubor pravidel a rovnic, co jim však vdechne život a stvoří vesmír, o kterém hovoří.
Obvyklý přístup ke konstrukci matematického modelu není schopen podat odpověď na otázku, proč vlastně vesmír, který popisujeme, existuje. Z jakého důvodu vznikl. Vynucuje si sjednocená teorie svou vlastní existenci? Či snad potřebuje stvořitele? A pokud ano, má on nějaký vliv na vesmír? A kdo stvořil jej? Dosud byli vědci příliš zaneprázdněni vytvářením nových teorií, které popisují, co je vesmír, a nezbýval jim čas klást otázku proč. Na druhé straně lidé, kteří by se měli ptát proč, filozofové, neudrželi krok s rozvojem vědeckých teorií. V 18. století ještě filozofové pojímali celé lidské poznání, včetně vědy samotné, za svůj obor a diskutovali o otázkách vzniku vesmíru. Jenomže v 19. a 20. století se věda stala příliš technickou a matematickou pro všechny kromě úzkého kruhu odborníků. Filozofové zúžili pole svého bádání natolik, že Wittgenstein, slavný filozof tohoto století, prohlásil, jediným úkolem, jenž filozofii zůstává, je rozbor jazyka. Jaký ústup od slavných tradic filozofie od Aristotela po Kanta? Objevíme-li úplnou teorii, stane se ve svých základech pochopitelnou pro každého, nejenom pro hrstku vědců. Potom my všichni, filozofové, vědci, obyčejní lidé, se budeme moci účastnit diskuzí nad otázkou, proč my a vesmír existujeme. Nalezneme-li odpověď, bude to znamenat konečné vítězství lidského ducha. Protože pak pochopíme mysl Boha. Cesta je prach a šperk, udusaná lína a šedé šmouhy kreslí do masu a zvězdný prach má šperk, co kamením se spíná a bírka touhy